Nedávno jsem ve věcech po babičce objevil starý průvodce Prahou ze 30. let 19. století a dost mě překvapilo, co jsem v něm našel. Zaujala mě linka číslo 1, vedoucí docela netradičně, kolem Pražského hradu. Dnes bude řeč o nejužší a nejsemější trati u nás a možná i na celém světě. Budeme se bavit o trati přes Nový svět. Její stavba započala někdy kolem roku 1909 a byla slavnostně otevřena 22.12.1911. Nacházíme se na zastávce Brusnice, v místech, kde se trať stáčela od té dnešní. Levým obloukem zatáčela do ulice U Brusnice. Ulice U Brusnice byla jedna z těch nejstrmějších, ne-li ta nejstrmější, kterou museli tramvaje v celé historii Prahy zdolávat. Její sklon činil 88 promile. A mimochodem, sklon mezi Chodkovýma sadama a Malostranskou je 78 promile, čili o 0,1% méně. Na konci tohoto kopce jsme mohli mezi lety 1911 a 1918 nalézt zastávku. Pokud vůbec měla jméno, jmenoval se pravděpodobně Jelení příkop. Zajímavostí je, že se zde 10.12. roku 1913 stala jedna z prvních velkých dopravních nehod u nás. Kvůli špatnému spojení mezi tramvají a vlečným vozem tramvaj vykolejila. Následně se s ní srazila druhá, přijíždějící z opačného směru. Další zastávka, která přetrvala až do zrušení této trati, byla zastávka Nový svět. Nacházela se na křižovatce dnešních ulic Kanovická, Nový svět a U kasáren. Za ní v ulici U kasáren se provoz stával jednokolejným. Ulice U kasáren je suverénně nejužší ulicí, kterou museli v Praze tramvaje projíždět. Je dokonce tak úzká, že by dnešní T15 drhly zrcátky o zdi. Když se konečně tramvaj vyškrábala z této uličky, čekala jí pravotočová zatáčka do ulice Loretánská a za ní i do roku 1918 další zastávka. Jediné, co v těchto místech připomíná, že zde v minulosti jezdila tramvaj, je tento hnědě vydlážděný oblouk. Zda bylo jeho účelem připomenout historickou návaznost na tramvaj, anebo jenom co nejsnadněji zakrýt vytrhané koleje, můžeme jen hádat. Poslední část tratě pak tvořil průjezd ulicí Loretánská, který byl opět dvojkolejný. A opět se tu nacházela zastávka, která se jmenovala pravděpodobně Loretánská. Tady na Pohořelci byla až do roku 1918 trať vybavena pouze kolejovým přejezdem. Později zde byla zřízena smyčka. V roce 1926 se měl na Strahově konat první všesokolský sled. Elektrické podniky Prahy čelily úkolu zajistit dopravu velkému počtu návštěvníků. Vyprojektovali proto novou jednokolejnou spojku v ulici Myslbekova, jednokolejnou trať Brusnice-Pohořelec v Jelení ulici a spojovací jednokolejnou trať Hlávkov pro směr z centra. Mohlo by se zdát zvláštní, že tramvaje jezdily právě takto. Ovšem je potřeba si uvědomit, že v té době se v Praze stále jezdilo nalevo. Tramvaje směřující nad Labačov jeli přes trať Brusnice-Pohořelec, zatímco opačným směrem do centra jeli po Myslbekově. V důsledku toho byla smyčka na Pohořelci zrušena. V roce 1928 bylo rozhodnuto o položení druhé koleje do ulice Myslbekova. A to byl první hřebíček do rakve trati přes Nový svět. Díky tomu, že byla Myslbekova mnohem kapacitnější, nebylo už trati přes Nový svět potřeba. A tak byla roku 1938 zrušena a provoz na ní zastaven. Jediným pozůstatkem této tramvajové trati tak zůstává oblouk v Loretánské ulici.